Hezký. Třeba to někde využiju. Tak, tohle je Resident Evil Village, samozřejmě. A minule to bylo takový blbý. Za prvý neustále docházelo, no dochází místo v inventáři. A za druhý, ku podivu, dochází i ty náboje. A to souvisí s tím prvním. Protože už ani nešli sbírat náboje, to je fakt skvělý, že jo. Tak jo, takže konečně jsem našel odpověď na svoji otázku. Zda je tu nebo není bedna? Není tu bedna. Ty zbraně by se měly prodat tomu obtloustlýmu chlápkovi, který se tady občas zjeví. Takže to je jedna věc. Ta druhá věc je, že tady někde se šlo dál. A já si budu muset poradit bez nábojů. Asi to není zas až takovej problém, když to správně proběhnu. Ale mohl bych si vyrobit nějaký healy, protože počítám s tím, že tady dostanu damage. Jo, to už je lepší. A když se to zkombinuje s nožem, ne, pozor, nějaký náboje tady jsou, super. Tak jo, tak by to mohlo možná někam vést. Vypadá to, že nakonec to místo v inventáři sere tak nějak všechny z toho, co jsem pochopil. Akorát většina lidí nejsou takový idioti, aby je nenapadlo prodat ty zbraně tomu obchodníkovi. Tak jo. Už z minula, když jsem sem nakouk, tak to vypadalo, že to tady nebude úplně příjemná procházka. Ale co se dá kurva dělat? Mně víceméně stačí to tady proběhnout do jakýkoliv lokace, kde se můžu trošku schovat do bezpečí. Ty tak to ne. Ty taky ne. Tohle kdybych chtěl všechno zabít, no to bych nezabil. Ale můžu lézt po žebříku, nebo mě sejmou lukem dolů? A další otázka, umí ty potvory lézt po žebříku? Protože pokud ne, tak jsem právě, já se tam radši dívat nebudu, ale využiju to, toho, že tady mám trošku chvíli něco udělat. Dobře, dobře, umí lézt po žebříku, to je dobrý vědět. To je dobrý vědět, který jsem to úplně vědět nechtěl. To je v prdeli, tak já tady chcípnu. Kurva, no, tak to je skvělý. Dobře, chápu, je to nadizajnovaný na to, abych je prostě musel zabít. Skoro to vypadá, jako kdybych to neměl pod kontrolou, ale jo, to bude asi tím, že to tak je. Ale ono to půjde. Jo, je tady dost beden, ve kterých budou určitě nějaký náboje pěkný. Tak. Ono to půjde. Stačí zachovat klid a nepropadat panice. Tak. Určitě se tady najde ještě někdo, kdo má problém, že jo? Já jsem to fakt všechno zabil, tak to je hustý. Dobře. Životy v pořádku. Náboje nejsou na tom, nejsem na tom vůbec špatně. Tak. Na druhé straně, u té brány to vypadalo, že by to tam taky šlo nějak otevřít. No a já jsem si říkal, že to ještě nebude konec, že jo? Čeká, to jsou ale ptáci. Ne, dobrý. Ale tohle je trošku podvod. Volhek nebo co. To bude super, až potkám toho obchodníka. Nejenom, že se zbavím svého největšího problému v téhle hře, ale ten idiot mi za to ještě zaplatí. Tak je samozřejmě možný, že už jsem někde u konce hry a nepotkám ho. Ale to si ještě nemyslím.
Tak. Tady na téhletý hře je úžasný to, jak i když to vypadá, že všechno je už absolutně v prdeli a nezvratný, tak se stejně to vždycky dá nějak vyřešit. No možná, že bych si tyhle ty velkohubí keci mohl nechat na chvilku, až třeba se dostanu do bezpečí. Ale no tak. Tak a Ethane, teďko musíš běžet. Do prdele, další brána, to si děláte srandu. Tak moment. Tak, kdyby náhodou chtěl někdo jít za mnou, tak si tady užije trošku ohňostroje. Jasně, a zrovna když sem položím minu, tak se všichni rozhodnou, že mají něco lepšího na práci. Fakt super. Jo, tak... Existuje několik věcí, ve kterých se opravdu už neorientuju. Určitě vyšívání, vaření a mý savey v Resident Evil Village. To je jedno, někam to jebnu. Pipe bomb. To skoro vypadá, že by tady mohl být nějaký větší fight. A to prosím ideálně ne, hro, jo? Dej mi toho obchodníka a potom se tady můžeme s někým střílet. Tady to vypadá fakt pěkně, atmosféricky a tak. Jasně, tady se nedá skákat, dobrý. This must be their den. No, dobře. Dobře. To vypadá jako úplně typický ideální místo pro boss fight. Tak to je skvělý. Už se nemůžu dočkat, až tady dostanu brutální nakládačku. Ale užili jsme si dost zábavy venku. Vycraftit ammo. Je super, že tady v tom Resident Evilu se to dá craftit a obecně se hrabat v inventáři kdykoliv. Nebo jako, pauzne se to, to jsem tím chtěl říct. Občas mi přijde, že se ta hra snad i škáluje podle toho, jak moc je hráč v prděli, aby to vždycky bylo úplně v prděli, ale současně se z toho vždycky dalo dostat. Nevím, jestli je to jenom můj pocit. Asi jo. Jo, dobře. Střelit někoho do hlavy může dotyčnýho trošku nasedat. To je pochopitelný, ale... to není ta správná zbraň, tohle je ta správná zbraň. Yeah.
Aha, já nemám heal. No dobře, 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 tak jo. Chtělo by to náboje do tý zasraný brokovnice. To by hodně pomohlo. Já vím, že ta hra očekává asi to, že sem přijdu úplně nabombenej, narvaný kapsy nábojema, ale bohužel svět není růžovej. Svět je občas trošku v prdeli a zrovna je on například teďko. Já jsem říkal, že tady dostanu přes držku, už když jsem viděl tu lokaci. To bylo to první, co mě napadlo. Ale že tady dostanu až takhle moc přes držku, tak to jsem si ani by nedokázal představit. Tohle bindej to, ty idioté. Vycraftit ammo. Ano, děkuju, děkuju, dobrý. Tohle ještě. Perfektní. Takže, teďko, napřed si poleme ruce. Potom bindáme. Myslím, že to patří sem. Přebít. Už toho mám kurva dost, jděte už do prdelství. Tak, bude klid, nebude klid. Víš co, já si počkám, až skočíš, to je ono. Jenomže ani toho kreténa nezabije. Tak, a tohle sebrat a vyrábíme na další náboje. Dobrý, dobrý. Tak jo. Dokud mi sem budou nosit další materiály, tak budu žít. Ale no tak, to už si ta hra vyloženě dělá prdel, ne? To je... Bez tak to čeká na to, až já něco udělám a do té doby se to tady bude spawnovat furt. A pokud jo, tak to fakt nedokážu ocenit, to se mi v těch hrách vůbec nelíbí. To je úplně něco typického pro Call of Duty, co to je tohle? Dobře, to je trošku progres. No tak to jste se ale fakt posrali teďko. Já to tady kurva zabíjet nebudu, tolik pičovin. Sebrat. Další. OK, vyrobíme. Nevyrobíme. Sakra. Dobře, co by šlo udělat? Nůž si nechávám, až to bude opravdu špatný. Teď je to špatný, ale i tak ho vytahovat fakt nebudu. Ledaže bych měl ještě další náboje v tomhle, v tom taky nic není. Začíná to být blbý. Prachy nepotřebuju, potřebuju něco úplně jiného. Že bude ta hra hodná, dá mi něco. Ale gunpowder, to by šlo. Ne, potřebuju ještě scrap. Někde se tady určitě bude něco válet. Pipe bomba, to není vůbec špatný. To si
A něco po mě hází, idiot. Jestli do prdele. Tak. To vás na chvilku zabaví. To se vám tady neválí trochu, ale to by šlo. To by šlo. Tak, a kdyby šlo vyrobit ještě něco. Přísahám, že až zjistím, že celou dobu se tady čeká, až já něco udělám, tak se fakt naseru. Kde je ten velký chlápek, ten už je mrtvej, to by byla dobrá zpráva. Taková skoro i motivační, že bych měl ještě pocit, že nejsem až tak moc v prdeli. Tak, tady někde byla ta pipe bomba hozená, což znamená, že by tam mohl být materiál. Hele, už je klid, perfektní. Děkuju, hro. I když po tom, co jsem tady zažil, spíš naser si, hro. No tak jo. Takže oni chodili odkud? Ale tohle to vypadá jako cesta dál. Akorát. A dokud je trošku klid. Ano. Taky, perfektní. A potom mě zajímá, pasuje to všechno do té... Do jakýkoliv pistole, že jo? Skvělý, dobře, to se možná mohu vytahovat tuhle. Tak jo, ne, počkat, tudy jsem přišel, tamhle ještě moje mina. To možná taky nebylo špatný. To by nebylo špatný, kdybych je tam natáhl, ale hádám, že... Oni by za mnou venešli. Tak jo. Tak jo, ale. Tohle to vypadalo jako potenciální cesta dál, akorát, že se tam potom začaly spamnovat další a pak tam přišel ten velký, tak jsem neměl možnost to prozkoumat. Jo, dobrý, tak. Jasně, hro, sakra, tak mi zavolej toho obchodníka. Magnum ammo, no to jsem stejně nemohl sebrat. Tohle je bez tak ten úplně nejvíc noob průchod, co ta hra zažila. Plný inventář, věčný nedostatek munice, nechávat nějaký lepší zbraně někde za sebou, protože nejdou sebrat, ježiš. Tady nemůže být chvilku klid. Ještě chybí, aby sem přišla ta štětka, která mě naháněla v tom hradě a bude to komplet. A vlastně jasně, její dcerušky, nezapomeňme. Hele, tak tohle seberu za každou cenu.
seberu to za každou cenu. A úplně jednoduše. Tak. Vážně? A co takhle, když tohleto jakoby spojím? Jo, představa pěkná, jasně. Ty dvě flašky, které tady už jsou, naznačují docela dobře, že to nejde. Já se nebudu rozčilovat. Já nechci slyšet o ničem, co se týká inventáře. Super, tady byla nějaká bitva, oni se to snažili otočit. Sakra, ceremoniál, který zahrnoval nějaký čtyři velký sochy. Ano, ano. Jasně. Nějaký. Jo, člověk si řekne, nebudu se rozčilovat. Udělá krok a jo. Ach jo. Skvělý. To vypadá jako úplně další nějaký fight nebo boss fight lokace. Zvlášť teda, když vidím, že když skočím dolů, tak už se nebudu moc vrátit. Že jo? Jak mě to jenom napadlo, že jo? No je to teda kurva dobrý, fakt není. Nevadí, já se vrátím. Pokud teda ještě budu moct chodit. Dobře, mám tady něco zajímavého? Nějaký bomby nemám. Ty čuráku, aha. Bylo výpadek zvoje, jasně, ještě mi sem posílej další, to je opravdu skvělý. Co pady zabiju toho velkýho? Nemůžou potom všichni třeba. Ne, no prděle. Tak ještě jinak. Vyrábíme. Jo, vidím, že dneska to nebude žádná jednoduchá procházka, co v té hře. V dobrý atmosféře. Pipe bomb. Pojď. Pojď, ty moje bouchací krásko. Jak si to bouchla? Je svině jedna.
Ty vole, dobře. Máme problém. Máme kurva velký problém. Se přes toho kreténa nedostanu dál. Dobře, tohle to není ten výsledek, ve který jsem doufal. Co je tohle? To bych radši neskoušel mačkat. No dobře, tak trošku lepší příprava. Pokud tady teda vůbec je možný něco vymyslet. Tohle mě zajímá, já absolutně netuším, jak se to používá. To bude nějaká blbost do něčeho, co já nemám. Jasně. Tohle to bych klidně taky diskardnul, ale ne. Hra si prostě říká, že u sebe musím nosit blbý šprhák. No dobře. Největší problém je, když se tam zaseknu a tak dál. To je trošku nepříjemný. Protože přes toho idiota se skoro nejde potom nikam dostat. A obecně tady je zoufale málo prostoru. Na cokoliv. Sakra, ty boss fighty mě začínají pěkně srát. Už jsem rage quitnul Dead Space kvůli boss fightu ještě. Jestli mě nasere tohle, tak rage quitnu klidně i tohle. Ty ale děláš prdele. Vytáhni tu druhou. Ta střílí docela kurevsky pomalu, ale lepší než nic. Kdyby tady byl sakra aspoň prostor, tak neříkám nic. Ale ono to tady prostě musí být takhle zasraně na hovno, co? Tak, tohle, přebít rychle. Běž, dobrý. Náboje vyrobit lze, skvělý, přebít. A... Ty vole, já jsem ho fakt zabil. Kurva. To je ono. A to se ty dveře nemohly otevřít dřív.
Crystal Hammer. Ale dobrý. Dobrý. Teďko, když už je mrtvej, tak si říkám, že to byl docela dobrý fight. Před chvílí jsem byl pěkně nasedaný. Tak, no, to by možná stačilo, ne, na nějakou chvilku malou s těma fightama. Co třeba nějaký pěkný puzzle místo toho, abych mohl říkat, jak jsou ty puzzly na hovno a že už by mohl být nějaký fight. Exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. To vypadá skoro jako kdyby se blížil konec hry, co? Mám takový pocit. Počkat, kolik mám těch flašek? Měl jsem mít 4. A já mám kolik? Je to tady vůbec někde? Key items, to bude ono. Já mám hlavu, nohy, ruce a torzo. 4. Prej položit na ten oltář, nebo co? A co když ne, co když tomu nevěřím? Co když je to jenom nějaká past? Huh? Ale no tak ítne to tady, teďko budeme sbírat talíře. Máme lepší věci na práci. Lákavý jít nahoru. Už tolik ne jít dolů, tak se podíváme napřed sem. Jasně, to jsou nějaký zápisky o tom, jak ten Kedou, nebo co to je, implantovali do různých lidí. Někde prostě nevyrostl, někteří zemřeli. Zajímavý, možná, že mi něco uniká, ale co je to přesně to Kedou? Ty si dokonce přines krumpáč nebo co, sekeru? Tak jo. Pomohla ti? Asi moc ne, co? Hm.
Tak, a potom jasně, potom ještě tady byly nějaký cely, ale... Počkej, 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 jít ne, kam si to dal? To vypadalo zajímavě. Čiž to je blbec, já jsem na ní semačkal a on to... Ach jo. Dobrý, ale pozitivní zpráva, cesta dál je nahoru. No, to už je trošku lepší. To už je hned lepší. Teda ne, že by se tady venku při sluníčku taky nemohlo všechno posrat, jo, ale co je tohle? Oltář, ale který? Hele, tady. Že bych, buď se na to můžu vysrat už teďko, anebo to můžu jít zkusit, co to udělá. A já nevím, jak daleko jsem od konce, ale dohrávat bych to dneska určitě nechtěl. Je 11:30 v noci. A znám Resident Evil a vím, že to chce opravdu trošku dřívější dobu. Protože ty konce a finále bývají docela brutální. Ale jo, proč ne, půjdu se podívat, co se bude dít tady u toho oltáře. Blbě, blbě, počkat. Takhle. Tady ta vesnice je tak nepřehledná, že bez té mapy bych tady byl úplně v prdeli. Tak jo. A děkuju, ano. Ty ani nevíš, jak moc rád tě vidím. Ty mi zachráníš inventář, život, všechno. Já ti prodám takových pičovin, že to... Počkej, počkej, jde to? Počkejte, ale já nemůžu prodávat. Můžu. Takže. Která je ta lepší? No, tady tu mám, počkat. Tuhle mám vylepšenou, tuhle dám pryč. Počkat, ale to nedává smysl, to možná spíš právě je vylepšená, protože to byla ta první. A tahle je ta lepší. Vydrž chvilku. Tahle. Lemmy? Ne, počkat. M1911 je ta lepší a Lemmy prodat. No. Ale to je furt nějak jako málo, ne? Bych potřeboval prodat výrazně víc věcí. No, talíř, proč ne? Ten mi zrovna jako nepřikáží, ale to nevadí. To jsou všechno takové věci, které asi jsou jenom na sbírání a na prodej. Aspoň doufám. Určitě jo, protože když bych to nesebral, tak se vlastně asi nic nestane. Taky se může ukázat, že tady prodám nějakou příběhovou věc, i když ona je to separátně v tom inventáři, takže asi ne. Jo, hele, to vypadá dobře. To mě nezajímá, a počkej. A to už je lepší, když tady nepřikáží jedna ta pistol.
Hele, nic lepšího stejně nemám, nic prodávat nemá smysl. Protože mám 4 sloty obsazený. Dobře, budeme si vylepšit všechno, co jde. Potřebuju úplně to nejlepší. Mít u všeho. These hands are more dexterous than one might think. Ano, ano. Ammo kapacity mi taky pomůže, protože více toho narve do té zbraně a mě se uleví od v inventáři. Tak. Perfektní. Tak, to je jedna věc. Teďko. Přebijeme všechno, do čeho jsou jakýkoliv náboje, aby to nepřekáželo. Dobrý, dobrý, nemám náboje. Nevadí. Tím se dostáváme k finální fázi mýho plánu. Hele, tady ještě nějaká... To si děláš prdelné. Že to tady je celou dobu. Jo, ale to bych musel mít... Aha. To není tak jednoduchý pořídit. Aha. Čekat. Jo, nějaký ryby. Já nemám rybu. Nevadí. Léda, že by to tady šlo koupit, ale to pochybuju. Ach jo, dobře, tak jo. To je tady taky celou dobu, že jo, tohle. Tak jsem oficiální idiot. Tak jo. Thank you for your purchase. Tak to jo. Yes, I can see why you'd be interested in that. No, říkal jsem si, že mám tolik peněz, že to ani nevyužiju, ale rozhodně využiju. Ano. Co tady ještě? To se hodí, i když za 20 tisíc tady možná bude něco lepšího, hele. Čekat, já mám něco jiného, já mám 1911. No, i tak, hele, dobrý, tohle bude finální nákup. Dobře, teď jsem spokojený, konečně. Trvalo to, ale konečně. Mě ta hra asi přestala srát. No, to je nádhera. Ježiši Kriste, to si připadám teďko jak úplný idiot, že jsem tady běhal. I když jsem si to mohl rozšířit, no super, tak jo, no tak. Ale jako stát se může plno věcí, horší, že jo, určitě. Jo. Tak jo, tak zase brzo u dalšího Resident Evil Village. A vzhledem k tomu, jak to tady zatím pokračuje, to skoro vypadá, že to směřuje k nějakému. Jo, já jsem říkal, že tady chci položit ty flašky, co? No. To bych asi i mohl, hele. Minimálně se podívat, co to udělá. What was that?
Dobře. To je skvělý, protože aspoň je vytyčená cesta dál. A příště se jenom vydám po plamínkách. Dobře. Tak, jak jsem říkal, zas... To je taky zábavný tohle. To je prostě... To už je asi takový jako... Taková známka toho, že je dobrý se na to vysrat. Tak jo, tak... Nevím, proč to běží pod staging, ale dobře, nevadí. Tak zase brzo u dalšího Resident Evil Village.